dívej, málo kdy se kura stane, že auto je tak vycumlané, jo? 500 tisíc na tachaču, tak škrabance z odstěraču, barva sice trošku chladná, ale zase tak nenapadná, jo? 105 koní, takže síla z kopce valíš i 2 kila. Z 0 na 100 za 5 minut můžeš klidu odpočinout, jo. Má to tažné zařízení, dobré, tak prostě vidět není. Tady ta rezerva je jedna efekt, takže dávaj bacha, ať nemáš defekt. Když už teda někde píchneš, tak moc nevymýšlej, bo tam chcípneš. Sedačky v tým fajně pruží, z babusy tam můžeš užít. Radio je v kazeťáku, jo, ale chybí dráty, kure praku. Jo, z muziku to bude svízel, lebo hovno slyšíš, když máš diesel, tu ten čudlík, když červená, natankuj tam trochu benal, jo. Možná ti to přijde vtipné, ale bez toho to fakt nechytne. Má to přední reflektory, dva z nich nejdou, takže sorry, jo, když je v naftě méně ropy, tak to blíká jak stroboskopy. Okna jsou na elektriku, když se seknu, tak vezmeš kliku. Jo, má to prostě ještě retro klimu, takže stáneš okna, máš tam zimu. Když se ti tam prostě cosi skurví, tak to prostě jenom vem a urví, jo. Tak na STKčku byli zlatí, ještě ti to dva dny platí, jo, takže dám ti k tomu aj klíček, takže bera, nebo ti to pít.